20 Flow, Kunst Production 25. Pohodlně se usaďte, ubalte, zapalte a nacípte se do našeho vibu. Pojď sem, bráško, tohle to je kytka, pojď sem, počkej, zastav se tu teďka, my tu kytku ubalíme zlehka, je to kytka, tohle není žádná hnědka, pak tu pytku nadusušíme vzlichva, pak tu pytku nadrtíme pěstva, pak tu kytku vykouříme zlehka, pak tou kytkou poletíme vzhůru, poletíme všichni, kde nám bude dobře vzhůru, poletíme všichni, kde nám bude dobře. Tak jo, MC Lerner, Dr. Kaja, Endorfin, Fraturdy, Babylon, People, jedeme dál! Pojď sem, bráško, tohle to je Rhythm, a tohle Dr. Fire, s kterým tady sedím, a tohle to je basa, a tamhle to je buben, a tamhle to je Babylon, tak kde už tam bude.